Euforie na trzích pokračuje. Jak dlouho může extrémně spekulativní nálada, podporovaná rekordním přílivem drobných investorů na trh, vydržet? Odpovědi hledá dnešní investorský magazín, ve kterém se také podíváme, proč majetková aktiva v současném prostředí dávají ještě větší smysl, nebo na státní podporu leteckým společnostem. První prázdninový investorský magazín právě začíná. Akciové trhy vstupují do letních prázdnin s nejlepším možným kvartálním vysvědčením. Vydrží býčí nálada nebo se do hry vrátí medvědi? To světlo pro ty býky tam ještě pořád svítí, i když samozřejmě, jak říkám, ti na té druhé straně mohutně mávají tím, řekněme, stop, tady už opravdu je příliš mnoho a utekli jsme už zase moc daleko. Reálná hodnota peněz dlouhodobě klesá a z investiční hry je v současnosti vyřazena většina dluhových aktiv. Akcie tak na sebe přitahují ještě větší pozornost než v minulosti. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná tradičně shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Energetická skupina ČES vyplatí dividendu 34 korun na akci před zdaněním. Návrh představenstva firmy schválila valná hromada. Mezi akcionáře bude rozděleno přes 18 miliard korun z loňského zisku. Stát jako majoritní akcionář získá skoro 13 miliard korun. Loni ČES vyplatil 24 korun na akcii, nejméně za 12 let. Německá vláda podpořila program skupování dluhopisů Evropské centrální banky. Německá centrální banka se tak na něm podle ministra financí Olafa Scholze může dál podílet. Berlín se tak snaží vyřešit námitku německého ústavního soudu, který dal v květnu Evropské centrální bance 3 měsíce na to, aby vysvětlila přiměřenost svého programu. Výdaje na reklamu na sociálních sítích pozastaví kvůli nedostatečné regulaci nenávistných projevů. Podle Světové federace reklamních zadavatelů skoro třetina velkých světových značek. Společnost Facebook už oznámila, že se podrobí auditu ohledně toho, jak reguluje nenávistné projevy na svých platformách. Americký trh práce ohlásil další prudké zlepšení. Ekonomika v červnu vytvořila rekordní 4 miliony a 800 tisíc pracovních míst. Výrazně víc, než se čekalo. Míra nezaměstnanosti spadla k 11%. Data z trhu práce vyšla i v eurozóně. Tam se v květnu míra nezaměstnanosti sice zvýšila, ale jen nepatrně, a to o desetinu bodu na 7,4%. Akciové trhy si v druhém čtvrtletí připsaly největší zisky za několik dekád. O tom, co stálo za býčí náladu na burzách a jak dlouho ještě může vydržet, jsem si povídal s burzovním matadorem Romanem Koděrou z JNT banky, který mimo jiné nabídl užitečné rady pro investory začátečníky i spekulativní typy. Převaha samozřejmě prostě, když se vezmeme, že když běží bík, tak za ním je prach, tak prachy. Peníze, nic jiného vlastně tam nebylo. A opravdu prostě ta nabídka finančních prostředků, které prostě dali centrální banky a vlády, převládly nad těmi všemi obavami, které na tom trhu možná prostě stále jsou. Já pořád vidím to 50 na 50 ze všech vlastně věcí, které sleduji na nějaká, řekněme, fóra nebo řekněme ty dotazníky, tak i ti velcí investoři, když se na ně budeme dívat v globálu, tak vidíme, že jsou stále polarizováni, že jedna ta má skupina říká, je to super, bude to trvat dál, a druhá říká, hele, pozor, prostě to jste úplně na špatné straně a to ještě spadne a ještě ty minima z toho března uvidíme. Nicméně úplně nejjednodušší odpověď na tvoji otázku je, že pokud se podíváme na tu výkonnost třeba indexu S&P 500, protože samozřejmě to je takový ten etalon, a americké akcie opět zase převálcovaly zbytek světa, řekněme, v tom širším měřítku, tak ten 20% růst za druhý kvartál, tak zase je to Amazon, Apple, Microsoft a ještě do poslední chvíle Facebook, ale ten samozřejmě už dostal první stopku, takže tam už vidíme, že se něco děje obráceně, ale pokud se budeme dívat na tu statistiku, tak tyto čtyři firmy měly, řekněme, to hlavní a táhly ty bíky dopředu. Byl ten růst podobný jako v roce 2009, když se vlastně, ty jsi to taky prožil, také takhle silná rally a potom co?
Tak je pravda, že je to velice zajímavý. Já jsem takovej, řekněme, trošičku v těch statistikách, že mě to baví se v tom jakoby šťourat, hledat ty podobnosti. A ta podobnost není čistě náhodná. Ono je to spíš jako velmi důležité spíš vnímat z pohledu toho, jak se investoři chovají a chovali. A to chování je podobné, a pokud se podíváme na ta minima, což vlastně řekneme proběhlo nějakých 65, 60, 70 dní od toho minima, tak vlastně ten nárůst od minima v roce 2009 a 2020 je téměř identický. To znamená, jediné, co se vlastně vyměnilo, kdo to tenkrát táhl, kdo byl více vpředu, a třeba v tom roce 2009 největší nárůsty vlastně v těch 50 dnech po tom největším poklesu měly samozřejmě banky, ty vyrostly o 100%. Tady zase se vrátíme zpátky k tomu, že to táhly technologie, zdravotnický vlastně sektor, protože to bylo způsobeno vlastně tím, že přišel covid. Ale otázka zněla, co bylo dál, tak v tom roce 2009 vlastně, pokud jsme se dívali na to, jak vypadal ten červenec, to byl takový ten hlavní měsíc, tak vlastně se nedělo skoro nic. Byly tam ty nárůsty o 1-2% plus minus, ale vlastně jsme se podívali na ten, na těch řekněme 30 dní jako celek, tak to dopadlo tak, že se vlastně ten index pohnul asi o 1,5%. Jo? Takže vlastně skoro bez významné změny oproti tomu, co se odehrálo v těch předešlých dnech. A dá se čekat, že možná budeme vidět tento podobný vývoj i teď. Byť samozřejmě možná investoři budou překvapení, že to říkám před výsledkovou sezónou, ale říkám, já jdu ze statistik. Jo? To samozřejmě uvidíme ještě sami, jak investoři budou reagovat na sadu čísel, které firmy budou teď zveřejňovat. Ale ta statistika v tomhle tom, jako říkám, je nějaké vodítko. A pokud se budeme ptát na to, jak to dopadlo v tom roce 2009, tak ještě vlastně trh šel něco přes 10% do konce roku nahoru. Takže ta určitá, řekněme, to světlo pro ty bíky tam ještě pořád svítí, i když samozřejmě, jak říkám, ti na té druhé straně mohutně mávají tím, řekněme, stop, tady už opravdu je příliš mnoho, ale utekli jsme už zase moc daleko. Kdyby bylo takové to normální léto, tak si řekneme, většinou je ta okurková sezóna, protože jak investoři, tak i ty makléři si prostě dají pauzu, dají si dovolenou. Čekáš pokles aktivity na trzích obecně, že prostě ty lidi fakt něco už vydělali, tak teď půjdou od toho pryč? Spíš pocitově. Pocitově asi moc ne, protože samozřejmě prostě ta doba se hodně změnila. A ono samozřejmě, když bychom se zase vrátili zpátky porovnávat rok 2009 a 2020, tak jenom to, že už jsme to několikrát tady nakousli, jsme se o tom spolu bavili. Já si ještě pamatuju, když klienti mi volali z telefonní budky. A vlastně v tom roce 2009 teprve začaly přicházet vlastně do rukou chytré telefony. Jo, vlastně, ale chytré telefony s tím, že to byl jenom ten placatej telefon, ale nebyl ještě v něm ten rychlej internet, nebyly ty aplikace. Dneska vlastně investoři, i když budou, prostě, když to řeknu, na té pláži, tak ten, kdo je na tom trošku závislý, tak stejně se prostě kouká na to, co ty akcie dělají, a vlastně jedním pohybem prstu vlastně může vyprodat celý portfolio, takže nebo nakoupit. Takže já si domnívám, že úplná okurková sezona nebude. Máme tady jeden fenomén, to je ten Robin Hood. Nábor nováčků investorů na trh, nejenom v Americe, ale vlastně slyšíme to tady o českých brokerů, prostě hromada drobných investorů přichází na trh. S čím se oni mohou dneska setkávat? Jaké vlastně oni dneska podle tebe řeší situaci? Protože někdo třeba tam nastoupil v tom březnu, má nakoupíno, vydělává, teď neví, co s tím. Pak řada investorů vlastně uzavírala ty své ztrátové pozice. Jak to vidíš ty? Kdybys takhle vzal ty typizované drobné investory, co dnes řeší a co bys jim poradil? Tak samozřejmě Robin Hood bohatým bral a chudým dával, takže je pravda, že ohromně pomohl. A pokud se podíváme na poslední statistiku, pokud teda budeme věřit společnosti Robin Hood a těm číslům, tak Robin Hood vlastně za ten poslední kvartál předběhl American Trade a Charles Schwab. To znamená ty dva etalony toho, řekněme, nízkonákladového obchodování v Americe.
A samozřejmě je to fenomén. Samozřejmě všichni vnímali tu situaci tak, že ten počet těch nově otvíraných účtů u Robinhood, kdy vlastně my jsme slyšeli, několikrát zaznělo, že nestíhají otvírat účty, že to trvá 14 dní, jo, a tak dále. A samozřejmě já říkám, pokud vás někdo zavalí milionem žádostí, tak i kdybyste byli více sofistikovanější, tak to prostě fungovat nemůže, musí to skolabovat, musí s tím mít nějaký problém. A Američani dostali ty paychecky, tak je hned z těch $12, taky samozřejmě. Ale já tam pořád stejně vidím to, že vlastně tím, že byla ta Amerika paralyzovaná a ti lidé jsou zvyklí prostě nějakým způsobem se bavit. Jo. My tady v Evropě nevnímáme tak, řekněme, tu závislost na tom sportu, dívat se na ten sport, ty statistiky. Já znám spoustu lidí v Americe, kteří prostě sází na baseball, na NBA a na všechny možné prostě soutěže. Všechno se zavřelo, takže pro ně vlastně ty akcie byla taková jako v uvozovkách jako velmi levná, protože tím, že vlastně ten nízkonákladový broker jim nabídne vlastně obchodování zdarma, tak vlastně levná alternativa toho vlastně přejít k něčemu, co je baví, co mohou dělat a co mohou zkoušet. Takže to byl za mě ten první impuls a samozřejmě ty nové peníze, ta řekněme neskušenost s tím, co se stalo v roce 2008, 2009 nebo ještě zpátky, to, co pamatujeme my, rok 2000 nebo 97, všechny tady ty poklesy a ty situace, tak samozřejmě oni nejsou, já tomu říkám vždycky tak, oni nemají tu jizvu na tváři. To, co máme my, to, co my jsme zažili, tak oni toto nezažili, oni vlastně přišli vlastně s novými penězi, zkusili to a tím, že v uvozovkách za ně se postavil ten obrovský FED, tak jim vlastně pomohl v tom, že vlastně trhy se vrátily zpátky a dneska to vypadá, že vlastně ti profesionálové byli obráni, protože ty si zahráli jenom nějakou část té hry a ti, kteří vlastně přišli, ti Robinové, tak ti vyhráli. A samozřejmě, jak jsi již říkal, teď bude hrozně moc zajímavé na to, jak budou oni schopni vlastně s tím nabitým majetkem pracovat, protože samozřejmě pro některé to mohou být, řekněme, první velké peníze, které kdy v životě vydělali. A samozřejmě s jídlem roste chuť. A teď je prostě o tom, jestli ten úspěch je nějakým způsobem nezaslepí, jak budou zejména reagovat na to, až třeba přijde nějaká nová korekce, protože pravděpodobnost, že nějaká korekce přijde, tady je velká. Já nechci strašit s tím, že to přijde za měsíc, za dva, že to bude prostě propad zase o 20-30%. Ale i když se prostě podíváme na ty průzkumy, které teď jsou vlastně dělány, tak velká většina vlastně těch investorů říká, že si dokáže představit to dvojité Včko nebo Učko, takové to spíš posunuté takhle. Takže samozřejmě nějaký pokles by měl přijít a teď jde prostě otázka na to, jak oni zareagují, jestli vlastně ty pozice budou pak likvidovat, tím by vlastně mohli zakcelerovat ten trh, mohl by být ten pokles oni. A co by podle tebe měli dělat? To jsou lidi, kteří prostě letos vydělávají. Vydělávají třeba 30, možná i víc procent, když to někdo zapákoval. Co jim poradit? Oni by se měli vlastně, každý by si měl sám říct mentálně, co je pro něho jakoby má přijatelné. Pokud jsem sázkař, nebo šel jsem do toho, protože jsem vlastně neměl tu možnost vlastně dělat nic jiného a baví mě prostě ten adrenalin, tak to se nezmění. Ten člověk bude kupovat, prodávat, samozřejmě prostě pro mě jako dlouhodobého hráče je to ideální jako pozice, ve které oni mohli vstoupit. Na druhou stranu vždycky, já jsem takovej ten pragmatik, že to, co je doma, to se počítá. Nicméně určitě bych si nechal aspoň 30% z té pozice jakoby long, protože pokud to budu brát tak, že ten člověk, který dneska na ten trh přišel, je v průměru 30 plus let, do 40 let, tak pořád do důchodu má hodně daleko. A pokud teď poprvé začal investovat, tak vlastně nastartoval něco, co by mohl začít dělat pravidelně. A vlastně řeknu to z toho jakoby krátkodobého impulzu, který mu dal ten trh, protože spadl a přišel na ten trh, tak já bych se na to díval tak, že tohle to je můj základ mého portfolia a vlastně já se na to budu dívat prostě, co bude za 10-20 let a vlastně začnu vlastně ty pozice budovat, pravidelně dokupovat prostě po menších částkách, abych vlastně ten případný pokles nějakým způsobem byl schopen kompenzovat.
a v uvozovkách dál tvrdě pracovat, abych pak měl zase další peníze, které můžu dát do toho trhu, kdyby to náhodou spadlo. Jo. To je ta jedna skupina, která dnes vydělává, tím si poradil. A pak je ta jedna skupina, která když viděla, že se to hroutí, tak prostě nevydrželi, prostě spanikařili, zavřeli ty pozice a teď říkají, teď jsem prodělal hromadu peněz a jak je vydělám zpátky a zeší zase, jak se rychle dostat na nulu nebo začít vydělávat. Co jim poradit? Tak za prvé zapomenout na to, že to půjde rychle. To je to nejhorší, co vlastně investor může udělat, že to chce rychle vydělat zpátky, protože o to víc se snaží a prostě zase Murphyho zákony zde pracují, čím víc něco jako chceme, teď nemyslím jako, že proto něco děláme, ale a víc těch transakcí děláme a myslíme si, že teď nám padla karta a furt se tam vracíme s tím, že teď to otočím tu pozici a budu kupovat, prodávat. A takhle to nefunguje. Jo. Tam je to opravdu o tom, že člověk by si vždycky měl vzít ten odstup, říct si, co se stalo, proč se to stalo a kde nastala chyba. A ono samozřejmě největší problém je ten, že investoři většinou tuto situaci řeší, až když nastane. Já většinou, když se potkám s investorem, tak říkám, helejte, budeme investovat, budeme řešit nějaké pozice, ale pojďme si namalovat scénář A, B, C. A to je to, co se může stát, že když to půjde dobře, tak přikupujeme, držíme. Když to půjde špatně, tak ten první impuls je, co uděláme, když třeba trh spadne o 10%. Protože dneska už ta volatilita je tak vysoká, že vlastně jako my jsme ještě začínali a říkám, vzrušovalo nás pohyb o 1-2%. To byl opravdu jako zážitek, protože samozřejmě, když index třeba S&P stál v tom roce 2009 750 bodů nebo 666 bylo to dno, tak když to udělalo 2%, tak všichni z toho byli vyukaní a říkali, teď je prostě obrovský pohyb na indexu, jak to vyrostlo, prostě tak jsme si najednou začali zvykat na 3-5%, no a teď, když to udělá jako 10%, tak teprve říkáme, wow, tak teď se něco stalo, jo, na indexu, jo, přitom samozřejmě některé tituly jsou schopné se hýbat o 10-20%. A zpátky k otázce, a pro mě je to tak, že by si klient měl vždycky říci ten scénář, který nastal, tak aby už ho měl připravený. To znamená, v momentě, kdy se začne něco na trhu dít, něco, čemu nerozumím, co tu jakoby v uvozovkách nelze porovnat, jako byl třeba letos právě ten COVID, tak za mě je vždycky ideální prostě 10 až 20% pozice odprodat, ať to stojí, co stojí. Protože ten výsledek je v tom, že já mám hotovost, mám část peněz vytažených vlastně z těch pozic a můžu reagovat na to, že kdyby to náhodou ještě pokračovalo dál, což vlastně opravdu nikdo nevěděl, a zase se musíme vrátit zpátky k tomu, co vlastně Fed udělal. Fed udělal vlastně to, že vlastně za jeden měsíc vlastně utratil víc peněz nebo udělal víc akcí, než za 12 měsíců v roce 2009. Jo, to je prostě úplně diametrální věc a to jsme prostě nikdo nevěděli. Jo, to znamená prostě, kdybychom to věděli, tak samozřejmě všem bychom řekli, tak teď nakupte, všichni by si vzali hypotéky, koupili by to jako ten, přes ten Robin Hood a prostě dneska jsme byli všichni bohatí a mohli jsme zůstat doma. Jo, takhle to ten svět nefunguje. Takže za mě je tam vždycky ta dobrá pojistka 10 až 20% mít v keši a pokud to pokračuje dál, tak si vlastně mít ten plán B nebo C a to je vlastně si říct vlastně do jaké míry je opravdu reálně pro mě řekněme akceptovatelné, že třeba tyhle ty pozice propadly o 30-40% a já jsem vlastně v nich zůstanu třeba 3 až 4 roky. A musí ten investor si vlastně projít celé to portfolio a říci si, jestli ty firmy v návaznosti, co teď vlastně zná za nové informace, mají možnost to přežít. Protože vlastně ten celý vlastně princip toho kapitálového trhu je o tom, že pokud chci v té firmě zůstat být investorem, tak ta firma musí vlastně přežít těch následujících 10 let. To je, že mi prostě bude zhodnocovat, vyplácet mi dividendu, bude profitabilní. Pak se může vrátit zpátky tam, kde byla. Pokud ta situace, která na tom trhu nastane, tak přinese nějakou, řekněme, razantní změnu, to znamená, ta moje firma v tom portfoliu přestává být relevantní, a může se stát toho, že se požádá třeba, pokud se bavíme o ten americký trh, o chapter
11, což je ta známá jedenáctka a ochrana před věřiteli. No a pak tak musím zvažovat, jestli třeba část té pozice té firmy nezredukovat tak, abych nenesl to riziko, že na konci dne bude tady ta moje pozice ztrátová. A pokud je v tom portfoliu třeba zastoupena tato firma pouze z 5%, tak vlastně s tím portfoliem by to nemělo tak jako hnout. Takže zase je to opravdu o tom, aby ten investor začal, já vždycky říkám, je to potřeba dělat prostě domácí úkoly, no. jinak to nejde, prostě samo se to prostě neudělá. A u akcí ještě zůstaneme. Svůj pohled na roli majetkových aktiv v portfoliu přiblížil v rámci webináře společnosti XTB Daniel Gladiš, spoluzakladatel akciového fondu Vltava Fund. Já totiž vnímám každou společnost jako nějaký živý organismus, ve kterém se lidé svou prací snaží vytvářet hodnotu svými nápady, úsilím, kreativitou i nějakou běžnou každodenní prací. Ne vždycky se to samozřejmě musí podařit, ale v průměru a dlouhodobě tento vliv vysoce kladný. A hlavně, a to je hrozně důležité, není erodován snižující se hodnotou peněz. Každý asi uzná, že například vliv, já nevím, Jeffa Bezose na hodnotu společnosti Amazon je obrovský, stejně jako například vliv Steve Jobse na hodnotu společnosti Apple. Že jo, oba dva se společně s dalšími lidmi v těchto společnostech obrovskou měrou přičinili o to, že hodnota těch společností dnes přesahuje $1 bilion. Samozřejmě pro ty příklady vytváření hodnot lidskou práci nemusí chodit daleko. Takými tvůrci hodnot naší vlasti byli historicky například já, Tomáš Baťa, Emil Škoda, František Křížík nebo třeba Emil Kolben. A jména třeba velkých českých tvůrců hodnot v současnosti asi jmenovat není třeba, známé všichni. Lidé jsou jednoduše hlavními stůjci hodnot ve společnosti, a to na všech úrovních. Nemusí jít vůbec jenom o ty gigantické firmy, kde vytváří hodnoty menší měřítku, například v drobných firmách, službách nebo v obchodu. Každý z nás ty případy zná z svého okolí nebo se sám o to snaží, včetně mě. A ten vliv lidské činnosti na hodnotu společnosti je absolutně jako zásadní. Lidé svou prací nemohou ovlivnit hodnotu jiných tří aktiv, například hodnotu hotovosti, zlata nebo dluhopisu. No. Případně jsou omezený možnostmi, kterým aktivům dává, jako je třeba půda nebo nemovitost. Případně společnosti mají největší prostor, mají největší flexibilitu a také největší možnost adaptovat se na měnící se okolní podmínky. To je první důvod, proč vlastnictví akcí přináší a musí dále dlouhodobě přinášet větší výnosy než vlastnictví jiných hlavních cílů aktiv. A do budoucna by se na tom to nemělo nic změnit. Druhým hlavním důvodem, proč mělo vlastnictví akcí přinášet větší výnos než vlastnictví jiných cíl aktiv, je vyšší výnos dosahovaný z investování vydělaného kapitálu. Společnosti nebo firmy dlouhodobě fungují tak, že se snaží vydělaný kapitál dál reinvestovat do růstu a expanze. Reinvestovaný kapitál navyšuje celkovou sumu kapitálu, se kterým společnost podniká, a ten by měl sebou přinášet i rostoucí absolutní výnosy. Důležité je toto. Reinvestovat kapitál samozřejmě lze i v případě vlastnictví dluhopisů, půdy nebo nemovitostí. V případě společnosti jsou však výnosy mnohem vyšší a možnosti širší. Například průměrný výnos vlastního jmění, return equity, amerických veřejně uchovatelných společností se dlouhodobě pohybuje na úrovni 12% řádově. S tímto výnosem mohou společnosti v průměru reinvestovat vlastní vydělaný kapitál. K takovým vysokým výnosům se při reinvestování v případě dluhopisů, půdy nebo nemovitostí stěží dostaneme. A při dlouhodobém investování, kdy jde o to, jak rychle se kumulují složné výnosy, tak je rozdíl mezi reinvestovaným výnosy z akcí a z jiných tříd aktiv rozhodující. Je jasné, že žádná z těchto myšlenek není nová nebo překvapivá. Toto se změnilo. Je prostředí, ve kterém investujeme. Prolomily se některé dosud existující bariéry a zvýšila se míra naléhavosti směřovat investice do majetkových aktiv. Kdybyste se mě zeptali, zda se mi takto rozdané karty líbí, řekl bych, že ne. Byl bych vůči mnoha věcem a dění okolo nás ve světě velmi kritický. Fakt je ale takový, že to naše investování nemá žádný vliv, protože nezáleží na tom,
zda se nám něco líbí, zda se nám líbí, jak se věci vyvíjí nebo ne. Nutné je brát je tak, jaké jsou, přizpůsobit se jim a přemýšlet o tom, které akcie budou největšími beneficienty v tomto prostředí. Letecké společnosti zasahla koronavirová krize velice razantně. Zakladatel společnosti Bond Supermarket Tomáš Michálek hovořil v rámci série seminářů Abeceda investora o jejich podnikatelském modelu a perspektivě celého sektoru. Ty letecké společnosti, oni všechny žijou na dluh. Oni jsou jako homelessáci. Jo? Oni vlastně všecko, co oni mají, jim nepatří. Oni mají lísovaný letadla, oni mají všecko prostě jenom nalísovaný. A platí za to relativně veliký jakoby výdaje a jsou strašně citliví, když ta společnost ztratí třeba procento obratu, tak ten leverage efekt je takový, že ztratí třeba 15% zisku nebo ještě víc. Jo. A tyhle z ty společnosti, upřímně řečeno, nejsou to společnosti, které tu naši společnost nějakým způsobem ze spoda a základně obohacujou. Je to prostě taková ta vrstva těch společností, která tady je z toho důvodu, že máme nadbytek všeho. A já vím, že teďka dojde k nějakým způsobem k zachránění, ale to zachránění neznamená, že budou na tom dobře, ale že budou živořit dál. A tyhle z ty ultracyklické společnosti, jako jsou třeba cestovky, jako jsou letecké společnosti, tak tam do toho bych nesáhl. Wall Street nikdy nepromarní velké krize. Provize z investičního bankovnictví v prvních 6 měsících roku vzrostly na rekordních 57 miliard dolarů. Napomohly tomu i lukrativní prodeje firemních dluhopisů, protože společnosti potřebovaly hotovost, aby mohly překlenout výpadky způsobené zastavením ekonomiky. Akciové trhy jsou dnes plné spekulantů. Poměr objemu obchodu s akciemi firem z indexu Nasdaq a S&P 500 vylétl do nebes a je vyšší než na vrcholu internetové bubliny. Zkušenější investoři si ale pamatují, že hodně obchodníků, kteří tehdy rychle zbohatli, při následném strmém propadu přišlo o všechno. Od únorových vrcholů snížily hedžové fondy své pozice v drahých kovech o 62%, což je ekvivalent 30 miliard dolarů. Jednalo se tak o historicky jednu z největších prodejních vln. Bylo to zároveň poprvé, kdy k tomu došlo při růstu ceny zlata. Návrat fondů mezi kupující by proto mohl podpořit další růst cen drahých kovů, podobně jako v letech 2010 a 2011. V týdnu se také podívejte na naše facebookové stránky, kam jsme mimo jiné umístili odkaz na celý webinář s Danielem Gladišem. Teď už s námi ale pojďte prolistovat burzovní kalendář na nový obchodní týden. Výsledková sezóna za druhé čtvrtletí začne až o týden později. V první dekádě července se ale se svými čísly už pochlubí několik významných firem. Ostře sledovaná budou čísla aerolinek Delta Airlines. Investory ale zaujmou také údaje od Walgreens, Levi Strauss nebo společnosti Sodexo. V rámci makroekonomického kalendáře budou sledované v pondělí průmyslové objednávky v Německu a evropské maloobchodní tržby. V Americe pak hlavně finální indexy nákupních manažerů za červen. V úterý rozhodne o sazbách Australská centrální banka. Německo oznámí průmyslovou výrobu, Itálie maloobchod a Francie obchodní bilanci. Ve Spojených státech budou sledované zásoby ropy a otevřené pracovní pozice a v Rusku oznámí inflaci. V polovině týdne investoři zhodnotí americký hypoteční trh a vývoj spotřebitelských úvěrů. Ve čtvrtek pak bude důležitá inflace v Číně, americké velkoobchodní zásoby a hlavně německá obchodní bilance. V pátek pak mohou trhy reagovat na francouzskou, italskou nebo třeba indickou průmyslovou produkci. Sledovaná bude také výrobní inflace v Americe.
V České republice vyjde skoro kompletní sada údajů. Za květen to budou postupně v úterý obchodní bilance a průmyslová a stavební výroba a ve středu maloobchodní tržby. V půlce týdne bude taky oznámena červnová míra nezaměstnanosti, ve čtvrtek devizové rezervy a nakonec v pátek červnový vývoj spotřebitelské inflace. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Na další prázdninový díl se můžete těšit už za týden. Do té doby na viděnou.